už jsme si jasně řekli, že prostě chceme do toho playoff a že musíme každý zápas hrát, jako když už je toto playoff, a hlavně nedělat chyby dozadu, proměňovat šance a prostě 100% přístup a nevypustit vteřinu na tom ledě. Tak v hlavách to určitě bylo, protože ty lidi si to tady zasloužejí, ty vítězství jsou úplně neskutečný a já bych řekl, že v těch hlavách to možná trošku bylo, ale my musíme jít do každého zápasu s čistou hlavou a podat maximální výkon. No tak, abych pravdu řekl, tak hodně velký balvan, protože se mi fakt v tomhle tom asi nedařilo, myslel jsem, že už ta brána je fakt zakletá, ale Roman Kuček mi to tam dal víceméně do prázdný a já už u mě stačilo jenom trefit, no i když v tu chvíli, když šel ke mně ten bude, jsem se bál, abych to vůbec trefil. No. Na konce. Tak soupeř tam vyrovnal, myslím, že po naší chybě já jsem ten gol, abych pravdu řekl, jak jsem ho neviděl, ale prostě jsme museli hodit za hlavu a hrát pořád ten svůj hokej a střelit nějaký gol a to se nám povedlo a už jsme to dotáhli. Abych pravdu řekl, tak u té první bitky, co se tam rozpoutalo, tak nevím, co tomu prvně předcházelo. Já jsem pak viděl až na Kubu Tepra, jak tam naskákali dva, což se mi popravdě moc nelíbilo. A tam myslím, že ještě byly další dvě bitky, to střídání, takže ty kluci vyhráli, což klobouk dolů před nima. Ale na to Kubu Tepra, to se mi nelíbilo. No. Tam nevěděl, odkud mu přilítne. A tak abych pravdu řekl, to nevím, tam se k tomu říct, jestli cíle nebo ne, ale prostě jsme tam šli do toho, aby už se to dohrálo a kdyby se něco stalo, tak jsme byli připraveni to shodit. No. Ne, hlavně střelit nějaký ten gól a hrát ze zabezpečený obrany a zase podat maximální výkon a doplňovat se, bojovat jeden za druhýho.